Pak se dočetla, že život je fér, že ho protančíš jako Fred Astaire. Kolikrát já ztratil krok a pod mě na parketě zůstal jsem sám. Jenomže jsou tu dál, i když se tváří nesměle, kde se to rozsvítí, to je stáží anděle. Dobře to místo zná, kde se slítaj ze všech stran, lečíme za děje, všichni dobří anděle. Co ten tady dělá? Nebojte se, já zařídím, aby se k vám už nikdy nepřiblížil. Obávám se, že se budu muset s manželem po 25letém harmonickém vztahu rozvést. Uděláme tu dohodu, aby to šlo jako po másle. Spíš jako po voleji, ne? Značně vojety. Paní doktorko, domácí násilí. Co pak ty neznáš to základní pravidlo pro dobrou sekretářku v advokátní kanceláři? Který máš na mysli? No přece, co je v domě, není pro mě. Jak můžeš po pár tekilách vykládat takový věci, jako že u nás v kanceláři děláš kšeft ty? Od starého vola mladá učí se orat. Neboj, brzo dohráme. My totiž půjdeme s Egonem o patrovíš. Určitě to zvládnete. Zase na vás vyplázl? Ne. Vystrčil. Chtěla bych mít děťátko. To znám. To bude dobrý. Ta paní se na nás nějak divně kouká. Asi venčí psa. Punťo. Ty nejenom, že zasadíš ráno nože přímo na komoru, ale ty toho kudlu ještě budeš otáčet. Jsem doktorka a stejně se nechám vládit, že? Klid, to bude v pořádku. Já se u nás ve špitále na tu tvou Kovářovou zeptám, jestli by tam pro ní nebylo nějaký místo, ze kterého se dají utáhnout dva malí kluci a jedna zmlácená ženská. A nebudu se rozvádět. Strojírny se beru sebou nahoru, Franklovi. Tobě zůstává tvoje oblíbený rodinný právo. Jako nás opustil. Zůstali jsme jenom my dvě. Pár šuplíků a jsem pryč jako ta pára nad hrncem. Jo. A já ti k tomu mám tleskat? Tak abys věděl, milý Egone. Za všechny ty roky, co jsem tady s tebou strávila. Ti můžu se vší odpovědnosti říct, že mi je z tebe nejvíc špatně dneska večer. Co si to dovoluješ? Co? Jak jsem... Vůbec můžeš myslet, že si ke mně smíš dovolit něco takového? Přestal jsem se ovládat. Celý ty roky jsem se musel ovládat, protože tě miluju. Ty mi to děláš na schvál. Abych cítila vinu. Abych cítila já ani nevím co. Soucit? Děkuju. Na to jsem příliš hrdý. Egone, tenhle rozhovor je starý 15 let. Přestaň mě citově vydírat, ano? Já tě nevydírám. Ty prostě nejsi lásky vůbec schopná. Proto se tady realizuješ na svých klientech, kterým rádo by lásky plně pomáháš. Jo, to já bych nikdy nedokázala být taková dobrá recepční v mezinárodní firmě. Když ty časový pásma mi dělají trošku potíže. Jednou jsem volala teď Oze do New Yorku ve 4 ráno. Abych jí popřála veselý Velikonoce. Pardon, že vám ničím zábavu, ale nemohli bychom být chviličku o samotě? Jo, pardon. Flachám, že? Tak kdy můžu nastoupit? Mluvil jsem si jich personálním, že prý si neprošla s angličtinou malička. A jak to? Já umím anglicky. Fakt jo? No fakt. Umím i před přítomný čas. Akorát, že nevím, kdy probíhá. To tvoje fakt jo? Který tak často a ráda používáš.
Dokonce i při pohovoru do nového zaměstnání zní v angličtině jako fuck you se skotským přízvukem. A personální ředitel se Dimbok. Fuck you. Já si stejně myslím, že bys tam nebyla šťastná. Ty bys tam vůbec nikým nerozuměla. Ale mně stačí, že si rozumím s tebou. Já mám kolikrát pocit, že přesně vím, na co myslíš. Tak jestli mě tam nechtějí, tak není už na čase, abych šla do domácnosti. Já bych se o tebe mohla starat, jako ne? Já se o sebe nejlíp postarám sám. Jsi, že vstala? Mhm. Vstala. Jenom, aby si zas pak nelehla. Tahle to pokaždé dělá. Že dělá, že vstane. Chvilku si sedne. Počkáš, odejdeš a zase si lehne. Prosím tě, Josef, nech toho, jo? Víš, co to pro ní musí být? Jít k těm zkouškám? Blázny si z nás dělá. Napřed, že jde, pak, že nejde a teď zase, že jde. Musí, musí. Moje nebohé dítě se tady obětuje. Ty tady takhle kibicuješ. Klepeš popel na koberec. Kdyby si byl odborník na starožitnosti, tak by si věděl, že na pravé vlně z Buchary můžeš klidně čipnout vajgla. Frcaři! Tak toho frcaze neodvolá! Ani za nic! Dobré jitro. Dobré jitro. Tak kvůli čemu na sebe řvete teď? My si tady s maminkou jenom vyměňujeme názory na harmonický svět kolem nás. No, tatínek zrovna říkal, že vlna nehoří. Písemná část trvá 3 dny, maminko. Dostanu spis a ten musím zpracovat. A vy dva už se přestaňte hádat. Já budu pěšky, ono mi to líp myslí, když se provětrám. Tak, maminko. Trošku. Totinku. Julinko, já teď držím palec. Maxi, co tady děláš? Hodím tě na advokátní komoru. Ne, dík, ale já se potřebuju projít. Musím se nějak probrat. No, myslím, že vím, jak se spouští tvoje probírání, Julie. Nechápu, na co narážíš. Pojď se vedle mě na chvilku posadit. Chci ti dát pusu pro štěstí. Ahoj. Tohle mi dej pro štěstí. Nechytám, prosím tě. Měl jsem je v minulém autě i v autě předtím a nikdy jsem neboural. To byl vtip, Maxi. Štěstí mi přinášejí moje vlastní schopnosti, ne opice. Já jsem ti chtěla dát jenom šanci, abys byl romantický. Místo toho jsem zjistila, že jsi... No, prosím. Co pak jsem? Pověrčivý. S Bohem. Za 10 minut, prosím tě, běž rychle. Chtěla jsem ti jenom říct, že když rupnu, tak s tebou stejně zůstanu. I když nebudeš mít na mou výplatu. Nerupneš. Jo. A tady, to si vem. Počkej. Moje stará plnička. Dělala jsem s ní zkoušky na gympla, na práva i advokátní zkoušky. A ber, dokud dávám. Tohle jsem potřebovala.
tě, Péru. Drž se. A dík. Kateřino. Kačenko, co se vám stalo? Kdo vám ublížil? Nikdo. No tak. Já se nezlobím, že odcházíte. Budete to mít s Egonem nahoře lepší. No, tak to není. On už mě nechce. Jako recepční nebo jako to druhé? Oboje. Už je konec. Se vším. Tak kdo se ještě nepodepsal? Prosím, podepisujte prezenční listiny. Tady, Lampová, Julie. Ono to nepíše. Zřejmě došla bombička. Děkuju. Tak prosím, pojďte dál. Bombička. No, tak to jsme váji. Paní doktorko, jsou tady Malšovi. Děkuju, Kačenko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, paní doktorko. Já bych se vám rád omluvil. Však vy víte za co. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Prosím. Děkujeme. No, tak prosím. Paní doktorko, já přistupuji na dohodu. Chci se dát rozvést s ní, to vážně nemá smysl. Ať si vezme všechno, co chce, tedy s výjimkou garáže, tu jí prosím pěkně nedám. Paní doktorko, prosím vás, neposlouchejte ho. Víte, jakou dalo práci ho sem dostat? To je těžší, než srovnat páťáky na oběd. Paní doktorko, k čemu mu bude garáž? Garáž je prázdná. My jsme nikdy auto neměli. No, protože nesnáším ojetiny. Já jsem vždycky chtěl nové. No to ne, to. My jsme vždycky investovali, víte, výhodně investovali do poznávacích zájezdů. No. Takže mě v deltě Nilské poštípali komáři, takže jsem z toho málem nebyl. Prosím tě, nepřeháněj. Vždyť jsem ti dala o očko. Ano, to je pravda, to je pravda. Takže místo toho, abych si zadek vozil v krásném autě, tak jsem ho měl rozpíchaný injekcemi proti žluté zimnici a jiným svinstvům, víte? A nebylo by lepší, kdybyste tu garáž prodali? Prodat? No to ne, paní doktorko, to já jsem si tam už dal matraci a kempingový vařič. Venku je hadice na umývání. To prosím pěkně, já budu konečně šťastný chlap. Paní doktorko, prosím vás, nechte to v té dohodě tak, jak to je. Ať se dům prodá i z garáží a peníze ať se rozpůlí. Přece si nebude vařit v garáži na propambutanu. Já umím udělat jídlo i na jedné pánvi, víš? Zatímco ty vždycky zasviníš všecko nádobí, pak si nasadíš ty svoje brýle, jdeš si luštit křížovky a já bych to všechno umýval. Ale nádobí přece myješ dobrovolně už 20 let. A co mi zbývá? Byli jste vy dva už v poradně. Jako pro dyslektiky? Thank you.
Nazdar. Hodil jsem Julii na stůl nějaké zbylé kauzy ode mě. Snad se s ním bude schopna popasovat. Bez obav. Obavy si nikdy nedělám. A v tom případě už vůbec ne. A stav se, prosím tě, u mě někdy. Musíme ještě podepsat nějaký papíry. Že jsem vypadala jako kraslice. I s kraječkou. Promiň. Měla jsem ti to pero naplnit, ale mě to v tom fofru vůbec nenapadlo. Ale to není tvoje vina. To je moje celoživotní smůla. Tak mi řekni, co jsi dostala za případ. Honem. Třeba ti poradím na zítřek. Odvolání. On chce dítě do střídavé péče, klasika. No, tak si to zvládla. Ale houby. Najednou se mi udělalo úplně černo před očima, já jsem vůbec nevěděla, jak dál. Víš co, já se jdu domů vyspat. Hele, já vím, že voláš ze záchodu. Ale mně se to nelíbí. Je to podvádění. Hm? A co když je na toaletě taky zkoušející? Já vím, že chlapi nechodí na dámy. Prosím tě. Přece napíšeš obyčejnou kupní smlouvu. No, to bude fungovat i na tenhle případ. A když to oba podepíšou, tak je to v pohodě. Dobrý den. Dobrý den. Slečná asistentka telefonuje, ale řekla mi, že můžu dál. Děkuju. Vždycky jsem k panu neobjednaná, už jsem chodím skoro jako domů, omlouvám se. To je v pořádku. Chtěla jsem se zeptat, co jste myslela tím, že se mám postavit na vlastní nohy? Manžel už vám zase nedává peníze, vidíte. Vadilo by ti, kdybychom letos nejeli na hory? Nevadilo. Proč? Budu potřebovat půjčit z rodinného rozpočtu na nájem naší kanceláře. Egon dnes odešel definitivně. Egon odešel? Hm. Vždyť jsem ti říkala, že se chystá. Ten slizák, co se ti 15 let snaží dostat pod sukně, odešel? Bože, to je nádherná zpráva. Klidně nepojedeme na dovolenou i v létě. Já myslela, že je ti Egon jedno. Byl mi jedno. Jenom jsem ho chtěl vždycky zakousnout, kdykoliv jsem ho potkal. To jsi mi nikdy neřekl. No ale kluci nemůžou holkám říkat úplně všechno. Taky jsem ti nechtěl kazit radost z advokátní kanceláře. Tenkrát jsem ti finančně pomoct nemohl. Aha. Vlastně chtěl jsem tě chránit. Ty jsi mě nechal s chlapem, o kterém si myslíš, že se chtěl dostat pod mojí sukni jenom kvůli mému podnikání? Víš, co jsi ze sebe udělal právě teď? No promiň, přece znám svou ženu. Nikdy by mi nebyla nevěrná. No a kdyby ano, tak by mi to stejně řekla jako prvnímu. Protože jsem její přítel. A taky milenec. Dobrej. Máte to volné místo na popáleninách? Hodláš mě něčím ožehnout? Jenom se snažím pomoci té Kovářové. No, ještě jsem se nepoptal, ale poptám se, když o to tak stojíš, ty moje krásná, chytrá horákyně. Chytré horákyně většinou přijdou o manžela. To odmítám podstupovat. No, někteří stateční jedinci se chytré horákyně drží, protože je s nimi docela legrace. Volala jsem ředitelce té školky. Děti jsou na prvním místě. A tahle je i s večerním provozem. Vaši kluci tam budou jako v bavlnce. Nikdy jsem si nemyslela, že moje děti budou muset do školky.
A ještě s večeří. Má milá, to já taky ne. A nakonec to tak dopadlo. To je život. 2 hodiny jsem brečela před školkou u popelnic, zatímco dítě si vesele hrálo. Pak jsem si na to zvykla. Já se zvyknu. Ale co manžel? On školku odmítá. Nepřeje si, aby jeho synové měli kolektivní výchovu. Ten váš manžel má skutečně pevné zásady. Peníze vám dávat nehodlá, ale na domácí výchově trvá. Začíná mě to pěkně dopalovat. On vyrůstal v klasické šťastné rodině. Jeho maminka s ním byla doma, ve vile. Měl zahradu, psa. Promiňte, ale vás si u Boudy přivazovat nemusí. Ano, jistě. Pokud se rozhodnu. Jenomže s tím mám pořád problém. Doteďka ovšem, co se týkalo rodiny, rozhodoval on. To se ze dne na den změnilo a já doufám, že se to vrátí. Kačenka, tak jsem byla u toho soudu. Paní doktorko, dobrý den. Dobrý den. Tak jsme s manželkou byli v té poradně. A manželka potom přestala nosit ty směšné brýle a opravovat v posteli sešity z diktáty páteře. Paní doktorko, v té poradně byl tak úžasný lékař. Takže stahujeme rozvod a vám jsme přišli poděkovat. Ten lékař říkal, že i my ženy ve středním věku máme právo na plnohodnotný sexuální život. Jak bych vám to vysvětlila? Ano, jistě. Jako by se stalo. Tak půjdeme. Ještě jednou děkujeme. Naschledanou. Počkej. Nazdar, němý fošte. Už brzy tě vystřídám ve tvém zaměstnání. A slečna Julie, jak z čeho pak si dneska psala písemku na advokátních zkouškách? Z obchodního práva. No, to pro tebe musela být hračka, viď? Pánové, víte, co mi můžete? Tohle je podivné místo, pojď. Půjdeme radši domů. Intenzivní pocit, že jsme skončili. To já taky. Měla jsem na ně vystrčit holou. Julie, jestli uděláš ty zkoušky, tak založíme VOSku. A budeme partnerky. Uděláme si nové logo. Už to mám před očima. Justicová a Lamplová. Jasně, šéfe. Teda... parťáku. Má to ovšem jednu slabou prasklinku. Těma zkouškama totiž neprolezu. Sláma mě dneska potkal na chodbě a významně se na mě zamračil. Kam konkrétně se ti zamračil? Na kraječky. Ahoj. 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 Omlouvám se, že jdu tak pozdě, ale potřebovala jsem si trochu vyrazit z kopítka. Mám v sobě 3 deci. Auto zůstalo před kanceláří. Pane bože, děvče, tak těžce pracuješ, ještě abys k tomu začala pít. Ty jsi zarputila, ty bys v tom uvízla. Víš, kolik žen kariéra a alkohol úplně zničili. To by nám ještě scházelo k tomu všemu, co se dneska děje. A cože se děje? Hm.
Poví mi tady někdo, co se děje? Byla tady paní učitelka Malšová. Za to, že si jim tak pěkně zachránila manželství, tak ti předplatila kurzy drhání. No díky. Jaká čest, co? To není ta hlavní zpráva. Babička se ti to bojí říct. Strýda Štěpán nechal vzkaz na záznamníku, že je zadržený v cele předběžného zadržení. No, ty obrázky, co prodával na mostě, byly kradené a on neprokázal, že o tom neví. Emo, prosím tě, pomoz mu. Já vím, že jste se nepohodli, ale přece jenom je to tvůj bratr. Mami, zachraň Strýdu. Je milej. Taky nemá občanku a nemůže si vzpomenout, jak se jmenovala babička Tonička za Svobodna. Segra, z té prezety jsem tě vytáhla, ale s tím ostatním odmítám mít cokoliv společného. Segra, neřvi. Nemáš nějaký peníze? Pojďme se někam najíst, já mám strašný hlad. Ne, nemám peníze. A taky mám hlad, protože se kvůli tobě nemůžu ani v klidu na večeře se svou rodinou. Ale já jsem taky tvoje rodina. Jo, mimochodem, pane Forst, byl byste tak laskav a řekl té paní, co jde za mnou, že může zapomenout na to, že by si ji po rozvodu ještě někdo vzal. Protože takovej druhý blbec jako já se těžko najde. Svatá pravda, že jo, pane Forst? Druhýho takovýho blba, aby pohledal. Když jsi odcházel, tak jsem ti zapomněla říct, že jsi nezodpovědný bezpáteřní kariérista, který v sobě nemá špetku loajality. Natož lásky. A já jsem ti zapomněl říct, že jsi špatná rodinná právnička, do které jsem investoval zbytečně 10 let svýho života. Zbláznil jsi s Pepo, vždyť jsi ji sám vyráběl. No jo, vlastně. Paní doktorko, budete si to přát slepit? Když tohle už asi slepit nepůjde. Dobrý den. Já nechápu, jak jsem s tím člověkem mohla tak dlouho spolupracovat. Tak on je takový křivák. No vidíte, já jsem s ním chtěla mít dítě. Nebojte se. Egon Reiter naštěstí nevlastní copyright na spermie. No jo, jenomže já k těm spermím potřebuju, aby mě měl někdo rád. Aby to byla zajištěná existence. Seriózní, se smyslem pro rodinu. Já se prostě s životem nedokážu tak rvát jako vy. To bude dobrý. Co kdybyste mě přestěhovala do Egonovy kanceláře? Nazdobíte mi to tam. Dáte mi tam i vázičky. Mohla bych i svícen s vonivou svíčkou. Ano. Jo, jenom je prosím nezabalujte, já bych zase strašně kýchala. Jasně. Hezky mi to tam zařiďte. A víte co? Jednou můžu udělat čaj já vám. Nazar! Já si dám taky ten čaj. Bůh mě trestá! Dneska máme písemky z tresta. Trest umíš, tak nezmatkuj. Tak. Prosím tě, proč se fénuješ? Cože? Proč se fénuješ? No, a kdo to má vydržet? Potit se 3 dny do stejného kostýmu, pro štěstí. No. Včera večer jsem si ho dala do čistírny, jenomže mi nestačil doschnout, víš? A teď si připadám jak... Rašelina. Já to měla včera horší.
Tahala jsem svýho povedeného bratříčka z policejní cely. Fakt? Dobrý den. Dobrý den. Já snad mám vlčímho. No, taky je mi nějak vlhko. Holky, kosmetický salon je v suterénu, se můžete přijít až od 18. Ale nám už 18 bylo, včera. A proto hledáme advokáta. Doktorka Jospicová. Klára Pajerová. Bára. Těší mě. My chceme zažalovat naše rodiče. Aha, pojďte dál vedle, proberám to. Tak já běžím, doschnu cestou. Emo, drž mi palce. Prosím. Kačenko, prosím vás, nechte nás v samotě. A zalejte prosím ten čaj. Mm-hmm. Dáte si taky něco k pití? Ne, děkuji. Takže, žalovat své rodiče. Mm-hmm. Upozorňuji vás, že pobírám hodinovou sazbu. A že většina lidí své rodiče nežaluje, protože si myslí, že to nepatří k dobrým mravům. Kvůli tomu chování, nebo jak vy říkáte, mravům, tady totiž jsme. Naši se rozvedli, když nám bylo 5 let. Napřed jsme bydleli u matky, potom u otce a pak jsme se dostali do střídavý péče. A to byla hrůza. Když já byla 14 dnů u otce, tak Barča byla 14 dní u matky a naopak. Potkávali jsme se jenom na schodech. Tak na 5 minut. A nikdy jsme se dokonce ani nevyměnili, jak jsme z toho byli otrávení. No, a oni to ani nepoznali. A to nebylo to nejhorší. Mnohem blbější bylo, jak se nenáviděli a říkali to nahlas. My to nechceme opakovat. My chceme, aby to museli opakovat oni. Jeden před druhým. A oba před soudem. Já si myslím, že by vám nejvíc pomohla rodinná terapie. Já totiž zatím žádný důvod k žalobám nevidím. A tak určitě vás něco napadne. Říkali nám, že jste nejlepší. Musíme pozvat svědky, ale nebude to žádná legrace. A kdo vám o mě říkal? Naše bývalá paní učitelka ze základky. Učitelka Malšová. Julie, to je skvělé. Prolezla jsi písemkami, tak prolezeš i ústními. Prosím tě, nestraš. Když jsi byla schopna umluvit soudce, když jsi měla v sobě 5 tekil, tak nechápu, proč bys neumluvila jednu advokátní komisi. Co? No, neboj. Tak pozdravuj vaše, jo? Pojistky. Nebo spadla někde větev na dráty. Nebo mimozemšťani. Klid. To je jenom obyčejná tma. Náhodou. Občas je to fajn udělat si černou hodinku. No, aby to netrvalo dlouho, aby nám nevytekl mrazák. Budeme vyvolávat duchy. Vyvoláme dědečka. Duchu, ty, který jsi mezi námi, jsi dobrý, jsi duch blízký, dědeček. Hezké. Hmm. Povedená náhoda. To není náhoda. Kam by se poděla dědečková energie? Rezinko, měj trochu ohled na babičku. Taky si myslím, že tu někde je. Dneska mi už 3x schoval brýle. Už? Už. Je. No. Tak vám řeknu, Kačenko, že dneska jsem poprvé ráda, že ten Egon tady není.
Tak daleko jsem se ještě nedostala. Dáte si něco k pití? Ne, děkujem. Tak prosím, posaďte se. Vážně jsem o tom přemýšlela a došla jsem k následujícímu. Máte právo žádat satisfakci. Víte co? Nás nezajímala nějaká střídavá péče. My jsme chtěli být spolu. Hrát si spolu, mít patrovou postel a tak. Je pak pozveme na naše osmnáctiny a oni každý zvlášť udělají scénu, jak z hororu. A prostě tam nejdou. Budeme je žalovat o náhradu nemajetkové újmy za citové strádání. No, není to obvyklé, ale mohlo by to jít. A co je tou náhradou, paní doktorko? Peníze. No a já si myslím, že takové dvě prýma holky, když už stojí na vlastních nohou, by za ně třeba trochu mohli jezdit po světě. Takže peníze. Fajn. Myslím, že na to teda budou slyšet oba. Asi bych vám měla něco říct o mně a o Egonovi. Já to asi ani nechci slyšet, paní doktorko. Nebojte se, nebudu vám vykládat o tom, jak to bylo krásné, když byl do mě zamilovaný. Já jsem ho totiž pokaždé odmítla. I když dokonce jednou vyhrožoval sebevraždou. Fakt jo. No, to jsem měla velký strach. Egon je báječný advokát. Ale jako člověk prostě někdy lidi kolem sebe využívá. A dělá to důsledně. Ještě, že se nikdy neoženil. Díky, že mi to říkáte. Rotary! Vítej, má rodná kanceláři. Holky, tak už mám konečně za sebou jednosný ústí. Prosím tě, jak to mluvíš? To jsi jim tam na advokátní komoře nechala hlasivky? Ne. A to jsem si vyřovala včera na hokeji s jedním kámošem. No a v kombinaci s mokrým kostýmem mi to hodilo tuhletu tóninu. Dobrý, ne? No a dneska při ústních se mi to náramně hodilo. Vždycky, když jsem nevěděla, jak dál, předstírala jsem totální ztrátu hlasu. Myslím, že by to sežrali i s navijákem. I s navijákem? No, nazdar. Jo, mám pro vás dopis. Jeden podpis bych prosila. Díky. Děkuju. Naschle. Naschle. Rozhodnutí o advokátní zkoušce a pozvánka ke složení advokátského slibu. Já jsem advokát. Já jsem advokát. Mami, Krčko. Maminko, já jsem advokát. Jsi advokát? Já jsem advokát. Jsi advokát. Jo, jo. Je. Moje zlatýlky. A když je advokátní kancelář Justicová a Lamplová. Hurá. Jo. Když jsi mi to zavolala, málem jsem omdlela radosti. Ty jsi ale chytrá. Víš? Počkej. Hele, blázni. Nebuď tě zašijou jako kleptomana čundrlíka. Neboj. Já jsem si je tady předplatila. No a taky jsou bílé. No jo. No, ale víš, co to znamená teď? Že už nemůžeš dostávat plat?
No tak ti teda dík, parťačko. Už ty šupunky tam vražejí čím dál tím víc. Co říkáš po každé, a pak máme ulepený lustr. Prosím tě, dělej, já mám žízeň jako velblou. Les mi na hrb, drahá, otvírat tak drahý šampaň. Tati! To je posvátný obzad. Jej. Přidej mi ještě. No trošku. Tak. No, a je to. Děkuju. Tak. Na naši novou advokátku. Díky vám všem. A na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Dokonalý. Konečně vím, co je to krása života. No, já taky. Jo, volala paní Kolenková. No. To je ten sporný rozvod. A? Její manžel si sebou prý v pátek na stání bere maminku. No co? No to je ta dáma, která posledně mlátila berlou soudkyni do stolu, jako děda mráz do jedle. To budeš mít prýma pátek. Nešťastný to den. Nebude náhodou 13. Jestli se trefí do soudkyně, tak bude i 13. Sýr. Sýr. Zavírat. Nechtěl by si mladý pán něco koupit? Díky, ale zastavárny mě nezajímají. Starožitnosti bych prosil. Ne zastavárny, starožitnosti. To jsou obchody, v nich cenu zboží prověří čas. Kvalita, víme? Díky, ale já mám raději novinky. Barevné, lesklé, bezcenné. Za týden barva vybledne a lesk se doleskne. Gratuluju, poroučím se. Poroučím se. Nečekáš dlouho, viď? Teď jsem přišel. Já jsem strašně ráda, že jsi trval na schůzce mimo práci. Nesmíme si jí tahat do vztahu, to je blbost. Jsem měla velký strach, že je mezi náma konec. Já taky. Krize je za námi, lásko. Tu opici jsem ti odpustila už dávno. Tak co kdybys šel teď k nám nahoru? Tu kytku můžeš dát mámě a já tě představím. Vlastně ti musím něco říct. Odjíždím na centrálu do New Yorku. Taková příležitost přichází jenom jednou. A na jak dlouho? Na pořád, doufám. Jak dlouho o tom víš, Maxi? Jenom 3 měsíce. Jenom? Ta kytka je volná, nebo letí s tebou? Promiň, ne. Děkuju. Ty lháři zatracená. Já na tebe kašlu. Jo. I s celou centrálou, rozumíš? 3 měsíce to víš a taháš mě za nohu. Jdi do háje. Vždyť jsi čerstvá, šťastná advokátka. Neřvi kvůli chlapovi. Jenomže já jsem si myslela, že si mě vezme a že budeme mít miminko. No dovol. Já jsem na babičku ještě moc mladá. A ty chceš dělat především kariéru. Já na tvém místě bych to dotáhla až na hrad. Na Kokořín? Na Pražský. Co ty bys dělala na Pražském hradě? Telefonistku? Bože, to by bylo drbu, co? Prezidentku.
A nech nás, my tady vedeme holčičí řeči. Naše dítě zahájilo kariéru a hned taková osobní ztráta. Nepláč. Vzdělané ženy to nikdy neměly lehké. Třeba Kyry Sklodovská. S tím Smolincem se dřela pořád. Jo, jenomže já kašlu na kariéru. Odříkaného největší porci, Jitřenko moje, skončíš v háku. No. A nebo na háku. Nerouhej se. Bolí mě srdce, jako by ten chlap opustil mě. Jdu k naraženýmu nosu na kulečník. Tohle se nedá poslouchat. Vidíš to? Muži. Jak jsou křehcí. Je tady pan Adolf Boura. Může jít dál? Je svobodný. Rozváděla si ho loni v létě. Aha, ten Adolf Boura. Tak ať jde dál. Dobrý den. Požaduji okamžitý styk s Oskarem. Pohlavní vynucovat nelze. No dovolte. Oskar je pariba. Díky vaší chybě zůstal v majetku, v akváriu mé bývalé ženy. A ta kruta mi s ním znemožňuje pravidelný styk. Ten žralok může umřít steskem. Kdybyste viděla ty jeho smutný oči. Viděla jsem čelisti. Trapnej snímek. Absolutně nevycházející z pravého natyrelu žraloků. Měli by to zakázat. Pane Gouro, domácí zvíře je v právnické terminologii klasifikováno jako věc. Já s vámi můžu zajít za vaší bývalou paní a pokusit se nejdřív dohodnout s ní. Ano? Advokátka vašeho bývalého manžela. Paní Bourová, jdeme jenom navštívit žraloka. Nebojte se, to bude v pořádku. Já to všechno zařídím. Tak to vidíte. A takhle je to pořád. Ale o Oskara je dobře postaráno. Vody má zjevně dost. To chceš říct, že tohle jsme si vydělali za minulý týden? Už je to tak. No, tak to jsme v koncích. Aby jsme začali provozovat Humpays. Tak to jste ještě nezažili. Justiční stráž musela té tchýni zabavit brlu, protože ji používala jako zbraň. Co je? Co jste tak zaražený? No, nemáme prachy. Pojď sem. Se podívej. Tohle jsme udělali za minulý týden. Teď nám to nestačí ani na telefony. Přece to nevzdáme, jenom kvůli tomu, že Egonovi nejsme dost dobrý, ne? Ale co chceš dělat? Půjčit si? Já nevím. Já vážně nevím. Dobrý den. Měl byste s tím pohnout, když vás za to paní doktorka platí. Já nejsem jenom topič, jsem taky doktor. Zrovna se dívám, jestli jsem si neudělal mozoly, to se pak špatně drží skalpel. Omlouvám se, pane doktore, já jsem vás nepoznala, když nejste v bílým.
kovářová z popálenin. Jednou jsme spolu byli na semináři. Justic, těší mě, traumatologie. Jdete za mou ženou? Jo, tak já bydlím tady kousek. Přišla jsem jí říct, že kluci tu školku snášejí dobře. Víte, ona mi dohodila školku, moc mi pomáhá. No, to ona dělá ráda a často. Taky se zastavila u nás na personálním a zjistila, že na popáleninách je jeden volný úvazek. Máte tam zajít. Děkuju. Já už radši půjdu. No, já to taky musím dodělat. Omlouvám se, nechtěla jsem rušit. No, to nic. Mějte se, hezký den. Naschle. Krásný den. Foukal vítr. Proč to nejste vy? Můžu se u vás vykoupat? Na tohle já nemám nervy. Potřebujeme chlapa. Viktor Slušný. Přišel jsem na ten pohovor.